Dovolte, abych vám představil řešení pro správu vztahu se zákazníky Microsoft Dynamics CRM. To, co vidíme, je vlastně takové finále použití tohoto řešení. Dashboardy neboli řídící panely nám ukazují celkový přehled biznesu, přehled stavu zákazníků, obchodních případů, poskytovaných služeb a podobně. Vidíme tady klasický pipeline report, nejlepší zájemce a tak dále. Ale jak to všechno začíná? Zpravidla evidencí zájemců. Zájemci to jsou potenciální zákazníci. Pokud takový zákazník například zavolá, nevím o něm často nic víc než jméno, telefon, předmět zájmu. Pojďme se tedy podívat, jak se s takovým zájemcem pracuje. Stačí zapsat několik základních informací, předmět zájmu, jméno, příjmení a název společnosti. Jakmile mám základní informace k dispozici, tak mohu záznam uložit a od této chvíle je k dispozici i pro mé kolegy. A od této chvíle také mohu plánovat a vykonávat různé aktivity s tím zákazníkem. Například si naplánovat telefonní hovor, abych si ověřil zájem a nezapomněl na ten telefonát. Telefonát si naplánujeme na příští týden. Je důležité si zadat termín splnění, a to jak datum, tak čas, kvůli možné integraci s Outlookem, kdy se pak můžeme i spolehnout na to, že nás program upozorní 15 minut před zadaným termínem. Tuto naplánovanou aktivitu můžeme uložit a samozřejmě vidíme ji ve vazbě na daného zájemce mezi všemi aktivitami, které jsme si naplánovali. Jiným standardním pohledem obchodníka může být pohled na jeho denní aktivity. A tady nahoře se objevila tato nová naplánovaná aktivita. Představme si, že je pondělí, voláme zákazníkovi, ověřujeme zájem. Zapíšeme si výsledek telefonátu a aktivitu musíme uzavřít, tedy označit jako dokončeno. To se děje tlačítkem v levé části obrazovky. V té chvíli aktivita mizí z otevřených aktivit a ukládá se do historie komunikace. V případě, že zákazník má opravdu zájem o naše služby, budeme pokračovat v práci se zájemcem a dojde k takzvanému zařazení zájemce. Z daného záznamu vlastně vytvoříme rovnou 3 nové záznamy. Obchodní vztah, kontakt a příležitost. Původní záznam zájemce bude deaktivován. Vidíme, že texty jsou zašedlé. Nám nezbývá nic, než formulář zavřít. A podíváme se, jak systém vytvořil nové záznamy. Pojďme tedy rovnou na příležitost. Každý slibně se vyvíjející zájemce je převáděn do nové obchodní příležitosti. Tato příležitost přebírá veškeré informace z předchozího záznamu, tedy předmět zájmu, vazbu na zákazníka. Můžeme se přesvědčit, že opravdu byl vytvořen samostatný záznam zákazníka, v tomto případě firma Adaman AS, kde je primárním kontaktem již uvedený pan Jan Farský. Nejdůležitější údaje na příležitosti je základní popis a zejména peníze a čas. Takže například předmětem naší zakázky je projekt výstavby energocentra a obchodník zde zrovna zapisuje odhadované výnosy a odhadované datum uzavření obchodního případu.
Tyto základní údaje už potom stačí k tomu, abychom měli k dispozici jakýsi základní, nejjednodušší výhled obchodu, plán prodejů. Vidíme, že se k příležitosti provázely zároveň i předchozí aktivity, které jsou tady k dispozici již z fáze zájemce. Tento pohled na otevřené příležitosti je jedním z nejčastěji využívaných v rámci CRM při obchodních poradách a skvělou funkcionalitou je i možnost online analýzy těchto dat. V pravé části si můžeme otevřít graf. Je zde připraveno více grafů, včetně již zmíněného pipeline reportu neboli toho trichtýřovitého grafu, který nám zobrazuje všechny příležitosti. Vidíme, že kliknutím můžeme omezit zobrazení na příležitosti jedné fáze.